až dojdu na místo, které tak znám. Zatančím s úplňkem, s výlou pak sám. Až dojdu pro jednou, tentokrát v cíl, snad budu připraven s dostatkem sil. Taneční pořádek stanoven mám, s každou si zatančit slíbil jsem vám. Až dojdu pro jednou na konec cest, úplňkem měsícem nechám se svést. A s každou v náručí prožít ten sen, který mi může dát ta právě jen v radosti, svobodě pro dnešní noc. Všem chci dát vše, touže mě moc. Prožitek stát a s každým pohybem stoupat jen výš, obzadu úplňku svou duši dát. Co čekám od toho, co má se stát, proč vidět odpověď nechci znát. Snad s každým hodinou poznám se víc, dnes jen si proměnit všechno na nic. Oh,
tehdy mě políbila, to bylo někdy podle mě asi tak ve 4 letech, kdy jsem celkem dost ujížděl na Karlovi Gotovi. A vždycky, když jsem ho viděl v televizi, tak prostě jsem věděl, že ho mám strašně rád. A jeho hlas, ale to je fakt, já jsem ho fakt měl strašně rád. V jeho hlase je něco, co dnešní generace zpěváků už asi nedokáží docenit. A potom jsem vlastně začal chodit do Zušky na bubny. Bubny mě vždycky brali. Potom vlastně jsem začal, respektive prvně jsem si koupil bubny, to bylo v roce 1993. V centru byly hudebniny, pana Šnapky. To bude velice rychle. A byly hudební pana Šnapky a když mi bylo asi 7 nebo 8 let, tak za výlohu měli krásné zelené amatky. Já jsem předtím stál a říkal jsem si, tak to bych chtěl zkusit. To bych fakt chtěl zkusit. A vždycky, když jsem bicí viděl někde ve studiu nebo někde na koncertě nebo kdekoliv, tak prostě mě to lákalo si za to sednout a hrát. No a potom v roce 2009 jsem nastoupil do kapely Jeseter. Začal jsem normálně klasicky, to znamená Liduška od 6 let na klavír. Pak jsem přešel ke kytaře v pubertě a ta kytara mi zůstala do teďka a tady vlastně tak fušuju zase na ty klávesy zpátky. To je zajímavé, že já jsem vůbec neviděl, že Robert hraje na kytaru. Já jsem poprvé viděl hrát na kytaru v kapele Kazachstán, já jsem vůbec neviděl, že hraje v kapele Kazachstán. A říkal si, já si vzpomínám, že jsi skoro kytarista. A já jsem si myslel, že to je brácha Roberta, že to je jeho dvojče. A pak vlastně jsem si uvědomil, že to je on. Je to smutný příběh. Takže on je vlastně jediný multiinstrumentalista v naší kapele. V paru tam na předměstí, kde hledám svoje štěstí, před světlem utíkám k nožičkám not. V paru tam na předměstí nacházím svoje štěstí, z nových se vyslékám do starých bod. Čtu si a dívám se na cizí kouř, hledám v něm odpověď a vnitřní klid. Obrazy zrcadlí náhodná zátiší, kouřové signály vyfouklí cit. Servírka zeptá se, co chci si dát, nezájem dívá se přes její tvář. Zeptám se na jméno, to chci teď znát, odpoví úsměvem zkušený lhář. Přes tu zde vracím se a trávím čas, přemýšlím, utíkám, odpouštím.
se vyslékám do starý. Já jsem překvapivě nebyl od začátku v Jeseteru. Přede mnou tam hrál David Straka, to byl takový ten dřevní začátek toho Jeseteru, kdy vlastně ta kapela vznikla jako narozeninový dárek kapelníkovi jeho 40 nám, nebo 30 nám to bylo, 50 nám. No, jako takovému kulátému výročí, takže tam se hrály věci od kapely Yes, což z toho názvu je patrné. A protože to kluci potom začali brát tak nějak vážně, že budou dělat svoji tvorbu, tak samozřejmě přizvali mě jako zkušeného spolutvůrce, bych řekl. Schozená
se nadává, se a pak se stydí každému pochutí, každému vod. Jiná je v noci, jiná zas den, se jménem po někom, co možná žil. Špinavá od prachu čeká však jen na svůj déšť kyselý, aby smil. Bez hříchu jen naivní posvátnou pro příští čas nechce být veřejnou přístupnou všem, bude však zklamaná. Špinavá nechce být veřejnou a přístupná všem, bude však zklamaná a špinavá zas. se ve velké míře odvíjí vlastně od našeho kapelníka Honzy, který je hlavním autorem, plus samozřejmě od
Roberta, který je takovým druhým autorem. Takže asi od nich. No. Já jsem rád, že si můžu zahrát tuhletu muziku a v podstatě jsem spokojený se svou roli jakože bubeníka. Takže spíš se to bude odvíjet od nich. Ale já si myslím, jak znám Honzu, tak nikam jinam než prostě prog rock a symphony rock a gothic rock a yesterday rock to nepůjde. To bude prostě stále kolem tohoto odvětví muziky. Tak já nevím, no, tak možná, že nám to vydrží do 70 a budeme na Schlager TV dělat třeba nějakou jinou muziku, ale v každém případě bychom chtěli teďka se vrhnout na takový větší opus, jakoby třetí desku, která bude tematicky taková ucelená a snad to můžu, a já to ještě ani nebudu radši říkat, to nezakřiknu. Takže myslím si, že jako progresivní rok asi ano, ale můžeme se posouvat i někam jinam třeba občas, ať to je trošku barevnější.